Ufamy, że sobie wszystko teraz i wyrazy z lepszy. A już po prostu wiedziałem, jak to jest trochę. Z Rosa Bejku jedel Hota Krzysztof, zawodnik z USK Praha. USK Praha ma spoustu zawodników. Milan, tutaj mamy Krzysztofa Hotu. Roczny wyrażenie 2002, także wielce była wielka jakaś. Także, że mamy prokurowne walce ciśnienia osób, bez tego do tego wraca, akurat o spuszczanie si. Rozum 2001. Startu už máme pouze tři předžáky na kajaku Jana Táborského, Táše Příhodu a Samsona Koudelku. A na trati už máme na zvěr Jan Táborský, předžák z Horšovského týna, roční nozem 2000. Takže vypadá to, že pro životu už kusku zvládne bez větších problémů. Já jsem se vedle předžáčky podívat i ve Strakonicí. A toho pak tu tady nedáme, nebo pánovi. Nervela s Kačinkou, tu co? To jsou borci z Kláštera, co na to vzí. Je to takzvaný mix, protože obě dvě pohlaví se setkali na této lodi. To nižnější v podobě Jary Voláka. No, startu číslo 4. Uvidíme, třeba se půjme vedení. Protože zatím jde o tom slušnou vývoj, který se bude teďka trošku zakřítl. Protože branka číslo 8 je v podání celkem slušně zajetá. Jara také dlouhá léta závodil na Dobokánu. Pár let si vyzkoušel český pohár. Ale možná ještě neříte poslední slovo a budu se opřed do trénování a na český pár se opět podívá. Možná zrovna s touto partičkou, uvidíme. Sača už taky má něco si o tom, myslím, že už to je závodila před dvěma lety. A další jedno v pořadí, to je startovní číslo 6, to je Alena Borská s Jaroslavem Šivránkem, to je společenství rodinu Česká Lípa a Rakovník. Hráči číslo 4 máme jí Jakub Šedivý, závodník z České Lípy, dorostlý z mladší, mohli jsme ho vidět i na vědu. Se to moc nevedlo.